Ahoj, zdravím z Alkohol.cz. Dneska mám pro vás víno ze slunné Itálie, přímo z Toskánska, z asi nejpopulárnější oblasti, která tam je. Samozřejmě z hroznu Sangiovese a je to Chianti Classico z vinařství Castello di Verrazzano. Ve víně já krásně cítím všechno ovoce, všechny bylinky, tak jako kdybych tam stál a na mě svítilo to sluníčko. Je to skvělý víno k pečeným a grilovaným masům. Dejte si ho určitě k těstovinám, které jsou právě s masovou nějakou náplní nebo s masovým ragu. A určitě si ho dejte k tvrdým sýrům. Bude vám to chutnat. Díky a můžete si ho koupit na alkohol.cz.